Ahoj lidi, zdravím všechny, co mají rádi legraci, tady je Filmmaster. Vítám vás u dalšího dílu na serveru survivalgames.cz. Dnes jsem si pro vás připravil Hunger Games. Minule jsme hráli survival, tak mi přišlo dobře takhle to udělat. Tak je to docela dobře udělaný. Vždycky máte takovouhle mapu a prostě musíte si dělat nástroje, neumřít na hlad a takovýhle. Prostě potom se zabijete navzájem. A máte tady na výběr tak, z takovýchhle kitů. Beginner, ten nic ne, to. Bombastic. Když zabijete creepera, tak máte poloviční šanci, že z nich vypadne TNTčko, takže tak 1:2. Všechny zvířata na 2 rány, to je taky docela dobrý. Když vás někdo zabije, tak vybuchnete jako TNTčko a zabije ho to asi taky. Pokud stojíme na slunečním světle, se opravou všechny naše věci, všechny se všem všude. To je asi hodně dobrý, nebo ne asi, to je hodně dobrý. Tady to je neviditelnost, to já ani moc nemusím, prostě že stejně, na co neviditelnost, když vás nemůžou ani mlátit. Taky blbost. Nether Star Kuniku, tohle docela dobrý. No, tak jasný. Když bojujete, tak můžete prostě někam utíct. Tady to je dobrý, to se mi fakt líbí, že máte 1:4, že zmrazíte někomu ruce. Že třeba máte, on má jenom ruce, nebo třeba pírko, nebo maso, nemůže si z něj jít na meč, takže ho zabijete úplně v pohodě. Tady jsou granáty, jako knihy. To je taky úplně boží. Tady to jsou teleporty, takže když třeba si dáte jeden teleport sem a druhý tam, tak se tam budete portovat s tím. Když si vezmete tohle, tak když vás něco někdo zabije, tak nedostane vaše věci, protože hnedka si despavnou, prostě nestačí ani nic vzít. Tohle je asi moje nejoblíbenější. Úplně super rychlost, nebo ne úplně super rychlost, ale hrozně rychlej. A vidí v noci. Prostě rychlost noční vidění. A tady to je proti lávě, ale nemůže to zase do vody. Takže taky trochu na nic, no. Ale tak, já vám asi ukážu tento. Zahrajeme si na ninju. Mohl by tam dát i super skoky, ale tak nevadí. Buďme rádi aspoň za něco. I believe I can fly. Tak já se vám ozvu, až zase budeme hrát. Tak zatím čau. Ahoj, už jsem zase tady. Vyletěl jsem si trochu nahoru. Startujeme za 3, 2, 1, teď. Jo. Zrovna ve vodě se spavnul. Dobře. Nikdo nechce tady to dřevo, tak se ho čorknem. Počkáme, až ho vykope. No tak nic. Předběhli nás. Tamhle dřevo, tak poběžíme rychle do lesa. Když už máme toho ninju. Budeme rychlejší než ostatní, doufám, aspoň trochu. Zatím to Invincible je, že se nesmíte mlátit, ale tak to už asi všichni víte. Je to docela fajný server, to se mi líbí. Má tam hodně her a prostě je to jeden z těch dobrých serverů, který najdete hodně málo kdy. Hele, uhlí. Tak to si rovnou uděláme. Krumpáč a tyčky.
Omlouvám se. Toto jaro. Ty kytky a všechno. Už za 30... Ne, za 20 vteřin se může mlátit, jo, tak to zdrhám. Krumpáč a zdrhám. Honem. 2, 1. Ne, nech mě bejt. Takhle mě překvapit. To bylo hnusný. Tak já zdrhám, s tím mám dost dřeva. Mě nedohoní, když jsem ninja. No, jenom kdyby to byl další ninja, no, tak to by byl docela problém. Nějaké maso budeme muset za chvilku. Uděláme si co nejrychlejší meč kamenej. A heleme se, teď někdo kopal. 2. Jej! Co to bylo? Wow! Dobře, bůk. Tak tohle jsem nečekal, takový bůk, ty voro. Tak, sekírku. Sekira je za 2 zlatý. Musíme hnedka najít nějaké prase nebo něco. Že už umíráme. A nebo tohle. Ovce. Na co mi je ovce? Krávu chci. To už asi byli lidi. Už tady jsou saplingy. Jo, byli tu lidi. Třeba je zabijeme někde. Správný ninjové zezadu. Budou mít tu sobě nějaké jídlo. Omlouvám se za menší střih, musel jsem něco udělat. Možná se všimli menší změny. A tamhle někdo je, zkusme ho zabít. Dobře, tak to byl těžký trapák. Nevím, co jako chtěl udělat. Absolutně nechápu. Ale tak to už se nedozvím. Nazvíme. Já chci jídlo. Jsem měl aspoň kosti. Ty vado. Ovce, Proč ne? Kráva, ta dobrá kráva. Mňam, hovězí mám rád. Počeme si ho, nebudem přece žrát syrový. Nenávidím tě, nemáš maso. Doufám, že neuražím vegetariány, pokud se na ně nějak dívají. Teďka si uděláme pec. Zabarikádujeme se tady. A masíčko. Stačí dřevo. Tohle.
přesně. Vyměřené. Mňam, mňam, mňam. Hnusný lak. Co to je? Už je nás jenom 9. A je tu další ninja. Ano, proč ne? Proč ne? Tady bylo už hodně lidí. Nejhorší je udělat si tady domeček, protože jako, když si tam dáte třeba farmičku, uděláte si domeček, všechno, a někdo najednou přijde, všechno tam rozgrifuje, rozčoruje, tak to je potom docela na nic. Jednou jsem zkoušel ten barák a nepovedlo se. Tak hledáme lidičky. Hledáme lidička zvířátka. Nejlepší by bylo najít nějakou kejvku. Nejlépe diamantovou. A nebo železo, proč ne? Taky dobré. Nezahodím. Každá věc se hodí. Uděláme si torčky. Tak 16 torček, to by mělo stačit. Zaspeme se tady kamenama, aby nás někdo nepřekvapil ze zádu. Kejvku. Plus. Kejvku. I want a cave. Za chvilku se budu muset dělat další krumpáč, ne? Snad ne. Kolik to je? Že srandu, ne? Hlína? Aha, proč ne? Tak kopem. Třeba tam něco bude. Tak ne, nebude. Třeba bude něco pod ní. Co to? Nějak rozsvítilo najednou? Jo a jo, vlastně já mám to noční vidění. Já se lek, že tam někdo je. A hele, uhlí. Železo. To Hunger Games teďka budu hrát hodně často, nebo ne hodně často, ale chci vám ukázat všechny ty kity, abyste měli takovou představu, co byste chtěli třeba, kdybyste to hráli. Doufám, že mě tady nikdo nenajde. Bylo nepříjemné. Hodně nepříjemné. A krumpáč v čudu, dobře. Rovnou si vypálím to železo. Děláme si další krumpáč. Tam lítají blesky jak splašený. Pojď sem.
Tím jdem kopat. Trochu dolů, jasně se nenajdem. A hele, uhlí. To není nikdy dost. Že? Nikdy nekopat pod sebe. Hodně se to nevyplácí. Tak. To by mohlo ale stačit už asi. Omlouvám se za malý střih. Musel jsem něco vyřešit. Už asi půjdeme nahoru, protože mě to nebaví takhle kopat pořád. Že jsem nic nenašel. Jej, skoro bych zapomněl to železo. To by bylo hodně nepříjemné. Dáme si mečík hlavně, to je nejdůležitější. Uděláme si ještě krumpáč. Kdybychom našli nějaký dobrý věci. A sekeru. Tak, a máme to hotový. Můžeme mít. Můžeme se zase najít nějaké zvířátko. Au, ne. Dobře. Kdo to je? Kdo to je? Nezabuď, ty pavouku hnusná. Dobře, tak tohle se nám na Ninja moc nevyvedlo. Ale tak nevadí. Vždycky někdo failuje. A tak s tímhle se s váma rozloučím. A určitě se dívejte na další videa. Pokud se vám tohle líbilo, tak určitě dejte like, sdílejte, odbírejte a tak dále. Tak já se s váma loučím a ahoj.